やつもあるよ。Pod berák. Vem pod berák. Jo? Bůj, co to bude. A já mám tady. Obědá nenos. Čeho ho dostaneš z vody? Uvidíme, co to je. Jo? Co to je? Nevím. Kapra nebo? Ne, kapra asi ne. Amur, ne? Co to je? Ne, to není amur, to je bole, ne? Už? Se budeme mít rybu. To je hnusná ryba, pěkně. Hnusná ryba. Nasekanou je to dobrý. Nasekanou. Bolen. Bolen. Peťa chytá na rybičku, ale za triko. Chceš ho? Já ti udělám fotku, když už to mám. Pěkný volen, kamaráde. Nepouštěj ho, vyfotím tě. Na vláčku teda. Pohli? Pohol, trochu.